Ještě před začátkem videa bych vás chtěla upozornit na to, že mám teď nový merch v Robloxu a najdete ho jako Makouškovy krtečkovské kalhotky. Budu moc ráda, když si ho koupíte a sejdeme se s ním společně na streamu. A teď už zpátky k videu. A já jsem Makejt a dneska jsem dalšího Flee the Facility s Vendou. Čus! Strašně se vám to stále líbí a nás to taky baví, takže to točíme. Viď? Jo, a já ti ležím na hlavě. Už jsem myslela, že mi neodpoví. No jinak jsme teďka hledali server, aby byl volný, protože jsme se nemohli napojit, vždycky tam bylo jenom jedno volné místo. A vypadá to, že nám začíná hra. Jop. Dobrý. Oh. Už jsem koukala, jestli nejseš beast. A ne, já úplně to samý. Ale ne, jsem v podstatě po dlouhý době nejsme. Konečně v tom, že to není v tom stylu, že začínáme a je jeden z nás beast. No, já to spodil. Já jsem si tady loupal prsty a najednou bum, okay. Tam vyskočilo. Tak zdraji, aby tam nebylo. Hele, ten cajku, já... Další to zkazil. Mm-hmm. Já byl předpokládat, že nikdo ke mně nepůjde. Okej, okay, já mám taky počítač, takže v cajku. Ještě to nějaký debil, ne? Že tam furt to dělá. To má jedničku, ona má teprve první level, podle mě to hraje poprvý. No tak to je pěkně špatný. A tak aspoň všichni půjdou po něm. Jojo. Ale já už jsem za půlkou krásně. Taky. Co dělá? Já nevím. Takový to, mami, kde Ečko? No, nebo takový to, těm líp pro nás, pardon. Je to pravda, ale no. Díky bohu za to. Ok, mám 3/4 a zatím nikoho jsem neviděla okolo sebe. Co? On to kazí, já nevím, co dělá. Nevadí. A mám to. Hele, já budu pomoct, tohle to mi fakt štve. Já se divím, že spíš ten beast toho ještě jako jí nebo jeho, asi jí, ještě jako by nechytl. No je to, jo, má voha udělala taky počítač unicorn. Hej, už jsem dva počítače, jo? Jo. Cože? A, tak to počítač. Je fakt divný. A... Jsem ve velký místnosti a mám počítač. Ale byly tady už otevřený dveře, takže asi tady byl už beast. Ale tenhle už byl rozdělaný. Aha. Asi ho spíš někdo asi chytal, takže utíkal. Mě hodně zajímá, jako jestli tady ten beast teda někde bude nebo nebude, nebo jako co vůbec jako dělá, že jako... Jo, že se ještě jako by na něj nenarazil. Ne. Oh, hele, Vendo, na druhé straně. Budu mít půlku už. Doký, ne, že to pokazíš. Hop. Ečko? Jo, dobrý. A nedu, červený. Ne, málem. Ok, super, tak pak najdeme ještě jeden. Odložit je ta holka. Je to dost možný. Já jdu za ní. Beast! Jako vážně? A jo. Máte za mnou. Jo? Ne, Maki. No, ona tě chytla. Dobrý, zavřela. Zavřel jsem dveře. Ok. Jo, ta unicorn má to zase kazí, no. No, ne. No, zase to podělala, boha. Ale pomáhaj mi s tím hackováním. Maki, běž už rovnou najít nějaký dveře. Mami. Dobrý, já si za mnou nešla. Běž, Maki, pro dveře. My už to máme. Ok. Ale za mnou. Ale ona je úplně mimo. Jako kdo? No, hádej. Jako beast? Jo, a jo, dobrý, vlastně někoho sebrala, tak jdem. Někoho jsi sebrala? No, jako jim tak u ní stál zase jenom, no, nevím, nějaká holka, která, aha. Tak jdem zachraňovat, dobře. Bylo to bylo jednoduchý, já otevřu dveře, pustíme jí, jedem. Tak jo, tak čau. Já jsem jí zavřela dveře. Ona ale nehraje. Jaj. Ach boha. Tak utíkej, kašli na ní. Jo, jdem na to, prostě čau. Utekla jsem první. Já hned po tobě. Takže v podstatě už potřebujeme, aby teda tam ty dva utekly a jo. Máme to hotový. I tak, vyhráli jsme. To je hlavní. Tak jo, počkáme si na další mapu. Lidi, právě tady jsem si vyskákala hezky menší parkour po šutrech a Vinda už 3x spadnul, ještě jsem nedolez. Nech mě bejt. To je fér tohle. Už 3x spadnul a začíná nám nová hra. Doufám, že ani jeden nebude zase opět beast. A vypadá to, že tam je Venda, že? Ty jsi teďko smála? Já ti to teďko poplatím. Ne. Já ti to nádherně poplatím. Když mě našveš, tak to lívnu a už nehraju. Cože? Teď už když půjdu jenom po tobě, tak jako... Jo. A proč jako? Proto.
Jako, to jako nemůžu jít po tobě? Prostě. Ne. Ty mě máš hezky nechat. Jo, jasně. A vyhrát mě máš takhle, jo. Já ti nadržovat nebudu. Škoda. Nic takovýho. Zrovna ke mně přišla holka, doufám, že to neposere. Pardon, ale... Já doufám, že jo. Ahoj. Tak pojď. Tebe jsem maky nechal, doufám, že jsi spokojená. To musíš ale po každý. Cože? Hmm? Počkej. Mám mi zdrhla? Nebo co se sakra stalo? Jo, ona to lívla. Aha. Jej. Tak nic, no. Já nemám ráda tuhle mapu. Nemám ji ráda. A mě? Tebe taky ne. Proč ne? Nemůžu najít počítač. Koho pak to slyším? No mě ne. No někoho jsem tady slyšel, jak to tady někdo hackoval. No já ještě nemám počítač, takže v klidu. Jenže on zdrhnul evidentně ten člověk. No vidíš, jak je chytrý. No, no. Tak jo, no tak já jdu na to jedno místo. Co se mi tady furt ukazuje. Evidentně chce být asi fláknutý, nebo já nevím. Je tak, to možný. Tak pojď, mám tě, paráda. Tak, jedna by byla. Dobrý. Spokojenost sama. Really? Maky? Vážně? Jak úplně to chtěla zavřít, ale nestihla to. Aha, no, tak už to líbili. Jako... Dvě. Co? To byla super hra! Co to bylo za rychlou hru? Rychlé vítězství to bylo, nádhera. Ano. Jako to jsem nečekal teda, sorry, takhle rychlou hru jsem fakt nečekal. Já taky ne. Ok, lidi, máme tady další hru a... aha, hrajeme jenom čtyři, no nevadím. Já bych mohla najít nějaký východ z této místnosti. To bys chtěla. Třeba bych chtěla počít, ale venda. Ale Kát, musím říct, že tohle byla asi nejjednodušší hra, co vůbec kdy byla, protože teda... Je to dost možné. Beast je ta holka, co má ten druhý level tečko. Ale nebudem jí podceňovat. Dobře. Dobře. No hele, já už tady vidím červené světýlko. No, tam není počítač. Jej, a už tam taky šel, tyjo. Smula. Teď neříkejme, že to bude taková ta hra, kde budeme prostě hledat ty počítače a nebudeme moc prostě najít. Ale byste u mě. Jsem zatím teda žádný počítač nenašel. Já jo, já stojím, ale jakoby nehackuju je. Jo. Protože ona stojí u mě, u mýho rohu tam stojí. To je divný tohoto, kde... Jo, tady by možná mohl být. Už ne. Tady v kanceláři mám počítač, paráda. Dobrý, odešla v cajku, takže jsem začala hackovat. Tak, super, já už taky hackuju, takže paráda. A, ke mně přišel Samvitar. Ona mě následuje, dobrý. Ale dobrý, to je voprus, viď. Šla někam jinam. Tohle bude asi taková jakože hra bez žádné akce lidí, takže doufám, že se vám, jako, že vám to nebude vadit. Dneska takový chill díl. Jo. Taková, takový na pohodu, že nemusíme se tady nějak stresovat, ano, ano, nic. A my už máme počítač. Ještě... Ne! Co pak? Tohle. Ona tě chytla? Ne, červená. Co červená? Jo. Já si myslím, že to není nějaký extra velký problém. Jo, v kině já myslím, že teď je asi počítač. Ne, štve mě, že jsem to podělal. Jsem v kině a mám počítač. Super, tak my už máme taky hotovo. Půjdem si pomoct, pokud to najdem. Najděte jiný. Ale jsme měli jakoby dva, že jo? Jo. A vlastně pak už můžete hledat dveře. Nejdřív potřebujeme na ten počítač, protože teda jako vůbec nic tady není, jo. Já, to je fakt taková ta hra, kdy prostě vyhledáte a nemůžete vůbec nic najít. Jasný, no. Ah, boha.
Otevřu všechny místnosti. Je, kino zrovna. Běž a... najít jiný. Tohle je můj počítač. Už je to ne, náš že to zmrvíš. Počítač. Už je to náš počítač. Ano. Já se musím dělit. Ano, přesně tak. Musíš se dělit. Ale teďka tebe nevidíme. A vidím jenom sebe. Tak. Pokračujeme dál. Doufám, že něco bude, prosím. Prdláčka. Ale nevadí. A tady jsem už byla. To je hrozný, že fakt nic není. Ale... Co tady? Tady jsi tady nebyla. Taky není. Tady taky ne, no. Ha, tady taky není. Bože. A tady taky není. Mám. Máš počítač, jdu hledat dveře. Mám počítač, můžeš to hezky najít. Už mám dveře. O, super. Tak bude jenom čekám minutku. U nich. Já jsem teda jako na začátku, jo, takže musíš chvilku počkat. Dobře. Chvíličku to jakože bude trvat, ale nevadí. Ok. Přesně, to sahám. U mě zatím nikdo není. Máš štěstí. Že jo. Tak, už mám polovinu, šup. Super. Honím. Já už chci zmačkat Ečko a otvírat. Já doufám, že to zajdu k tobě, hej. Potom. Jestli ne, tak to bude špatný. Tak to neslibuju. Už to bude mít? Už to bude. A už? A už to bude. A už? Doufám. Jak ti to trvá? Jo, já to nemůžu. Trvá a ti to, že... Fakt už kousíček, Ečko poslední a už budeš moc otvírat. Tak já myslím, že jsi už... Pum. Otvírám. Já už rychle jdu za váma. Ať zdrhnu. Hej, jsem. Počkáme na Savitára, nebo ne? Beast. Pardon. Doufám, že to zvládnul. No nic, a já si myslím, že tady asi to ukončíme, protože... takový dvě dvojčata tady. Tady to ukončíme, lidi, doufám, že se vám to líbilo. Byla to taková klidnější hra, ale tím líp pro mě, že jo? Dvojčata! Mějte se krásně a uvidíme se u dalšího videa. Čus! Čus!